Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém YouTubeovém a Facebookovém kanálu a přeju vám krásný den. Evropská unie a vláda přivádí české občany do energetické chudoby a vše extrémně zdraží. Požadujeme odstoupení od systému emisních povolenek, garantované nízké ceny energií ČEZem, dostavbu Temelína a Dukovan a odstoupení od zeleného údělu EU. V Evropské unii je před příchodem zimy na trhu s energiemi napjatá situace. Ceny energie žene vzhůru nejen cena emisních povolenek Evropské unie, ale i například ceny zemního plynu, které se od začátku roku zvýšily o 365%. Extrémní nárůst cen energií a s tím spojené zdražení všeho se postupně dotkne každého z nás, stejně jako nevyhnutelný růst ostatních nákladů, úrokových sazeb a nezaměstnanosti. Tuzemské domácnosti se tak potýkají anebo se budou potýkat čím dál častěji s takzvanou energetickou chudobou. Česká republika přijala na základě souhlasu Babišovy vlády takzvaný zelený úděl EU, Green Deal, který je také jednou z příčin tohoto problému. Zelený úděl podporují současně i strany vznikající vládní pětikoalice, takzvaného demobloku. Hnutí SPD odmítá ekošílenství prosazované Evropskou unií a českou vládou. Prosazujeme rozumnou ochranu přírody. Požadujeme odstoupení od systému emisních povolenek, dostavbu Temelína a Dukovan a odstoupení od projektů EU Zelený úděl a Farm to Fork. Mimochodem, tento projekt je popsán minulý týden v mém videu s Ivanem Davidem. Další šílenost, kdy nám Evropská unie chce v podstatě zakazovat jíst maso. Dále je nutné, aby ČES, kde má stát majoritu, garantoval nízké ceny energií. Také je nutné zastavit podporu tzv. Solárním baronům. Pokud se nebudeme bránit proti šílenství Bruselu, Evropská unie zničí naši ekonomiku a miliony českých občanů upadnou do chudoby. Dlouhodobým řešením je pouze vystoupení z Evropské unie a budování vlastní potravinové a energetické nezávislosti a bezpečnosti. No, já bych snad na závěr ještě dodal. Všichni ti zastánci Evropské unie, tak jsem opravdu zvědavý, jaký oni mají návod na to, aby se nezdražovaly ceny energií a potravin. Opravdu by mě to zajímalo. Hnutí SPD jasně tady už několik let bije na poplach, říká, že potřebujeme zajistit naší vlastní energetickou bezpečnost i potravinovou bezpečnost. A vždycky z ostatních politických stran, které mimochodem taky uspěly teďka ve volbách, některé velmi výrazně, tak říkali, že to není pravda a odmítali řešení navrhovaná SPD. Tak teď se můžou předvíst. A teď se zdražuje se neuvěřitelným způsobem energie, zdražují se potraviny a všechno. Tak opravdu jsem zvědavý a nepřeju to občanům. Lidé rozhodli ve volbách tak, jak rozhodli. Tak co tedy navrhne koalice Spolu, potažmo hnutí ANO, za řešení? Že oni zastávají politiku Evropské unie. A já vám říkám, že ta zdražování bohužel bude pokračovat. Protože jsme kvůli Evropské unii součástí tohoto globalismu, tak samozřejmě v podstatě oni nám nechtějí dovolit, aby jsme byli energeticky bezpeční a také, aby jsme měli svoji potravinovou bezpečnost. A všechno si zaplatí občané ze svých peněženek právě tím zdražováním. A to zdražování bude pokračovat. Bude pokračovat zdražování energií a nejsou to dobré vyhlídky. Takže doufám, že vlastně, co doufám, máme 14 dní po volbách. Občané rozdali politické karty, jak rozdali, takže u vlády budou podle všeho strany, které podporují tuto politiku Evropské unie. Tak uvidíme, my budeme dál z opozice bojovat ze všech sil, abychom poukazovali na tyto problémy, navrhovali naše návrhy řešení a prosím vás o podporu. Prostě prosím vás o podporu a držme spolu.